Už ho slyším, už ho slyším. Michal, si koušel jak ty? Michale, Piro, to dáš. Cena. Cena pro vítěze. Je tady tenhle krásný pohár plus láhev. Pana Jamesa plus poukaz na triko. Poražený neodejde taky s prázdnou a dostane taky poukaz na triko. S emblemem motosrazu Chlebičov. Takže, jste připraveni? Cokoliv ty to máš zahrabit, že jo? Tak začneš? Tak začni. Panenka Maria? Nevím, za koho se modlit, za Sokola nebo za Michala? Michal! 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 No každý má svý, že jeden střílí, to je, střílí ti to? Je mi to mít? No, ukáž! Žádný mrtvý za tebou, takže Němci vidí jak ani šust, ani rus, ale nic. Ale to nevadí. Já to vidím celkem jako v mých očích, no. Ale ještě s váma. Kdo je pro nejlepší zvuk mašiny Sokola? A teď jsem zvědavý. Kdo je pro nejlepší zvuk Sokola? A kdo je pro nejlepší zvuk Michala? Vůbec asi není co řešit, že jo? Když dáme tu první cenu Sokolovi. Co? Michal bude v kruku nasraný, ale zas přijede určitě, ne? Ale ne, já myslím, že je to jednoznačné, že nejlepší zvuk má Michal na R1. Yeah!
Dobrý, pojď na to! My předáme ceny, my předáme ceny! A já klukům děkuju, já klukům děkuju! Sokole, děkuju. Můžu mě luxus, vyloženě luxus.